Témata, o kterých články na Wikipedii vznikají, musí být takzvaně encyklopedicky významná. To znamená, že to nesmí být články například o tramvajových linkách nebo o fiktivních hrdinách z různých seriálů, neboť lidé by rádi psali články o téměř všem, ale pořád zůstáváme encyklopedií a tedy nemůžeme přijímat články o v podstatě čemkoliv. Občas vzniknou články o neuvěřitelně absurdních tématech a tyto články bohužel musíme odmítnout.